Vítejte u webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska se budeme zabývat digitální gramotností na gymnáziích a tématům, která jsou právě digitální gramotnosti podobná. U webináře projektu SIPO vítám lektora a tím je Patrik Kavecký. Dobrý den, dobré odpoledne. Dobrý podvečer všem účastníkům. A vy působíte na Slezském gymnáziu v Opavě, konkrétně učíte informatiku a matematiku. A dočetla jsem se, že jste nadšencem pro web design, stavbu webu, a nebo třeba grafiku a spojení hudby a iPadu. Váš lektorský záběr je tedy celkem široký. A pracujete pro více projektů, i mimo dnešní projekt SIPO. Zmíníte některé zajímavé projekty, inspirujte nás. Dobře, tak ještě jednou dobrý večer všem. Tak možná ta první aktivita, která mě spojuje s lektorským týmem Učíme moderně, který každoročně připravuje letní školu s iPady na Malé Moravce. Zrovna v tomto aktuálním čase se s těmito lektory setkáváme. Nadálku tímto zdravím kolegu Libora Klubala a Jitku Rambouskovou, kteří pro projekt si taktéž lektorovali. Tak s těmito lidmi tvoříme právě onu letní školu a všichni máme jeden společný cíl, a sice právě ono efektivní a kloudné nasazení technologií do toho vzdělávacího procesu. Takže to je rozhodně věc, která mě naplňuje, která mě baví mimo té samozřejmě pedagogické činnosti jako takové. Dále samozřejmě působím jako ICT koordinátor u nás na škole a když jste zmiňovala ten design, ten jednotný vizuální styl, tak jsem právě součástí týmu, který si říká my a veřejnost a snažíme se optimalizovat tu komunikační vrstvu té naší školy vůči široké veřejnosti a to právě prostřednictvím webu, různých letáků informačních a zrovna teď se zabýváme projektem Cesta na SGO, tedy na Slezské gymnázium a těm potenciálním uchazečům na studium na naší škole se snažíme tu cestičku tak trochu zamést a usnadnit. Takže to je také, řekl bych, věc, která mi teďka relativně zaujímá dost velkou část mé energie. No a v neposlední řadě jsem v čase vánoční začal skládat 3D tiskárnu, takže se u nás rozjíždí 3D tisk. Studenty 3D modelování baví rozhodně. Děkuju, já zareaguju možná na ten jednotný vizuální styl, protože projekt SIPO organizoval také konference, odborné konference, především pro vedení škol a tam jsme se mnohdy právě toho jednotného vizuálního stylu, který je podstatný pro komunikaci, pro PR, dotkli a myslím, že bychom souhlasili, že právě ta komunikace, externí komunikace je velmi důležitá, tam spadá právě třeba i ta grafika. Dnes ovšem se budeme zabývat především klíčovou digitální kompetencí a to i v návaznosti na plánované změny v tom rámcovém vzdělávacím programu pro gymnázia. Co tedy podle vás by mělo být klíčové? Váš názor, vaše zkušenosti, na co bychom se měli zaměřit v budoucnosti? Co třeba dělat jinak, možná lépe? Určitě. Myslím si, že úplně tím nejzákladnějším předpokladem pro to, aby se digitální kompetence stala součástí vzdělávání, je to, aby to učitelé přijali za vlastní, aby opravdu moderní technologie vnímali jako neoddělitelnou součást vzdělávání. Použiju slova mého skvělého kolegy, že neurochirurg taktéž nezůstal u toho klasického skalpelu a vzal do ruky gamanuš. Stejně i my musíme vnímat tu změnu té doby a připravovat naše žáky na jejich ať už občanský, tak i profesní život. To znamená vnímat moderní technologie jako opravdu nedílnou součást. Krom toho si myslím, že by žádný učitel neměl ustrnout a měl by opravdu pracovat na svém vzdělávání a přijmout tedy i ty technologie, jakožto, řekněme, profesní rozvoj. No a v neposlední řadě já třeba považuji za velmi důležitou součást rozvoje digitálních kompetencí i role ICT koordinátorů na škole, protože ti, jak si usnadňují těm učitelům mnohdy ty složité cesty objevování té vhodné technologie a hlavně té správné implementace do toho daného vzdělávacího oboru. I projekt SIPO usnadňuje cestu pedagogům a to díky krajským ICT metodikům. A tedy já vám děkuji, už teď se těším na přínosný webinář a přeji vše dobré, hodně zdraví do nadcházejícího kalendářního roku, nejen do něj. A prosím o nasdílení prezentace, předávám slovo. Ať se daří a děkuji. Takže ještě jednou krásný podvečer všem uchazečům a já bych hned v úvodu té mé prezentace chtěl lehonce jenom zrekapitulovat tu anotaci toho dnešního webináře.
která se nese v duchu klíčových slov, a sice rozvoj digitální kompetence na gymnáziích. Já bych chtěl předeslat, že ten dnešní webinář se ponese hodně v duchu příkladů dobré praxe, protože veškerý sběr těch dnešních nápadů, které se tady budu snažit prezentovat, vznikal opravdu konzultacemi nebo zkušenostmi, které mám právě ze zmiňované letní školy, popřípadě konzultacemi, které jsem vedl se svými kolegy, o tom ještě budu mluvit podrobněji. Určitě se zaměříme a vypíchneme ty důležité změny RVP pro gymnázia a lehonce si představíme ten pojem digitální gramotnosti, když si myslím, že pojem digitální gramotnosti a digitální kompetence už je tolik opíraný, že se ani nebudeme muset příliš nad ním pozastavovat. No a jak jsem řekl, digitální kompetence si ukážeme na příkladech dobré praxe, tedy na konkrétních příkladech v těch jednotlivých vzdělávacích oborech. Rád bych, než se do toho pustíme tedy konkrétněji, tak bych chtěl právě upozornit na důležité termíny a na důvody změn RVP pro gymnázia, takže pro ta gymnázia, která budou na RVP tedy připravená, tak mohou již od září roku 2022. Nejpozději však od 1. září 2025 musí všechna gymnázia, včetně těch víceletých, přejít na toto nové kurikulum. Ty důvody, proč se tak dělo, proč se vlastně celé RVP pro gymnázia uskutečnilo, je ten klíčovým důvodem je vlastně návaznost. Návaznost na RVP pro základní vzdělávání nelze celý ten kontinuální průběh toho vzdělávání ukončit tím základoškolským. Přirozeně se nabízí pokračovat na středních školách, potažmo na gymnáziích. Tím dalším důvodem, proč se vlastně RVP jako takové uskutečnilo, je to, že ono to zaostalo zní trošičku zavádějícím způsobem, nicméně poslední změna RVP pro gymnázia proběhla v roce 2007, nebo respektive v rozmezí let 2005 až 2007 a je tedy přirozeně nutnost i z toho důvodu RVP tedy změnit. No a pochopitelně při tvorbě toho RVP se vycházelo z jistých dokumentů a ty dva strategické dokumenty, které zmínil ve své prezentaci, je strategie digitálního vzdělávání a strategie 2030+. Tak. Teď už ke zmiňovaným změnám RVPG, tam jsou ještě zkratky, no vysvětlím, pro sportovní gymnázia a pro dvoujazyčná gymnázia. Tak v prvé řadě tou úplně nejzásadnější změnou je právě to, že do toho RVP stávajícího přibyla nová kompetence ke všem kompetencím, jako je kompetence k učení, k řešení problémů, komunikativnosti, tak přibyla i RVP digitální gramotnosti nebo digitální kompetence. No a samozřejmě změnily se cíle těch jednotlivých vzdělávacích oblastí. Zase zohledněno tedy na to, že přibyla digitální kompetence. Já bych lidově řečeno řekl, že některé části informatiky a doposud tedy informačních a komunikačních technologií se tak říkajíc rozprostřely do těch jednotlivých vzdělávacích oborů, že informatika jako taková se může soustředit více na rozvoj algoritmického myšlení, a některé takové ty, jak já s oblibou říkám, klikací aktivity v informatice se mohou rozpustit do těch zbylých oborů. Jako příklad bych třeba mohl uvést, a dneska o tom budu mluvit, že například v základech společenských věd, když žáci budou dělat sociologických průzkum, tak takovým klasickým příkladem využití digitální kompetence je, že k tomu použijí, řekněme, nějaký webový formulář. No a vzdělávací oblast informatika a informační komunikační technologie se nahradila názvem tedy pouze informatika, což je čistě tedy formální změna. Já jsem do své prezentace přidal i tedy odkaz na kompletní RVPG. Když budete mít zájem, můžete si pročíst. Ty změny jsou tam znázorněny a naznačeny červenou barvou. Přiznám se vám, že ne, že bych úplně dopodrobna studoval, ale samozřejmě všechny změny červeně vyznačené jsem si prošel a zaměřil jsem se na ty obory, které vyučuji. Tak, no a teď už pojďme přistoupit k tomu, řekněme, jak se připravit na změnu, tedy RVP, a jakým způsobem, řekněme, i z technického hlediska být na výuku digitální kompetence připraven.
Proto jsem svůj snímek uvedl nadpisem Technická řešení učeben. A já jsem se zaměřil ve své prezentaci na dvě taková základní řešení. Tím prvním je ono známé, že máme počítačovou učebnu, klasickou počítačovou učebnu, kde je, řekněme, zpravidla do 20 počítačů, protože informatika se na gymnáziu veskrze učí tedy v půlených skupinách, což je první problém z hlediska té kapacity, protože musíme být připraveni na to, že i ten učitel, řekněme, češtiny nebo základu společenských věd se bude muset přesunout do té počítačové učebny a tu digitální kompetenci rozvíjet v tom daném svém vzdělávacím oboru. A proto je třeba si připravit na to kapacitně. Mít učebnu, kde bude aspoň tedy 30 pracovních stanic. Zároveň myslíme i na to, aby ta učebna byla připravená z hlediska, řekněme, jakési multimediální podpory. To znamená, mnohdy studenti potřebují, řekněme, něco nahrát, nějaké audio nebo zaznamenat nějaké video. To znamená, že ideálně, aby k tomu byly, řekněme, alespoň sluchátka, nějaké interní mikrofony nebo externí mikrofony, ale v každém případě to pojmout tu učebnu z hlediska i toho mediálního vzdělávání. To je asi model, který je veskrze znám, ale já bych se chtěl malinko více zaměřit právě na model mobilní učebny, který mám i na našem gymnáziu, tedy ve správě. A sice půjde o mobilní učebnu, my konkrétně jsme teda preferovali řešení od Apple, tedy já říkám jablečnou techniku. Máme mobilní učebnu zhruba z 25 iPady. A pokud jde o nějaké technické záležitosti, tak vidíte, že to řešíme normálním boxem, tedy z IKEA pro ten přenos, protože ony kufry, které jsou mnohdy hodně nákladné, tak naráží na ten problém schodiště. Stejně to člověk musí zvednout, je to obvykle hodně těžké. Takže jsme si vystačili s takovým boxem. Nabíjíme to zařízení normálně přes, jak vidíte na dalším snímku, přes prodlužovačky a ty nabíječky prostě se tam hojně dostaví. Takže nic sofistikované, máme tam jenom nějakou přepětivou ochranu, aby řekněme, nedošlo poškození těch zařízení. Takže to je ta, řekl bych, fyzická vrstva toho, jak řešíme naši mobilní učebnu u nás na gymnáziu, ale co je možná zdaleka více zajímavější je to, jak jsme zaprvé tady k těm iPadům přišli a přišli jsme k ním tak, že jsme vlastně se angažovali v projektu Šablony 2, kde jsme využívali šablony výuka z ICT a v rámci té šablony jsme získali finanční prostředky na nákup těchto iPadů. Krom toho ty iPady vzdáleně spravujeme. Znamená to jednoduše řečeno, že samozřejmě je tam nějaký zaváděcí proces, kdy musíte si aktivovat službu přímo tedy poskytovanou Applem. Ta služba se jmenuje Apple School Manager, kde máte i v rámci toho možnost se účastnit jistého programu, který se jmenuje VPP program, Volume Purchased Program, který vlastně umožňuje hromadné nákupy licencí, nákupy, myslím i tím, že můžete nakupovat tedy aplikace, které jsou zdarma. A pak se tady tato služba spojuje s MDM, což je serverová služba, která vám umožňuje vzdálenou správu vašich zařízení. Já jsem tam dal screenshot jak toho Apple School manažeru, tak i toho samotného řešení, toho MDMka. My tedy používáme MDM od společnosti Mosile. Tady jenom na tom screenu vidíte lehounce, ta jednotlivá zařízení, která jsou v té správě. A ten obrovský benefit vlastně spočívá v tom, že jste schopni na ty iPady vzdáleně instalovat aplikace podle požadavků učitelů. A skutečně ta praxe je taková, že když mi kolegyně řekne, že řekněme na druhý den potřebuje z důvodu nějaké mezinárodní komunikace Zoomy, tak jednoduše vzdáleně příkazem to na ty iPady nechám instalovat. Ano? Nebo samozřejmě další obrovský benefit je to, že můžete nastavovat restrikce. Restrikcemi si třeba rozumí to, že studenti nemohou instalovat libovolné aplikace například z App Store, nebo nastavovat budíky a podobné věci, které už máme díky naší praxi vyzkoušené a které tedy díky té vzdálené hromadné správě jsme schopni nastavovat. Usnadňuje to velmi život, než když máte 50 zařízení a jste nuceni na každé jednotlivě instalovat příslušnou aplikaci, kterou do té hodiny potřebujete. Za ten obrovský benefit té mobilní učebny považuji to, že opravdu to zařízení můžete vzít do kterékoliv hodiny, dokonce může být i součástí nějaké ekologické procházky.
máme bohaté zkušenosti s tím, že ten iPad se dá fantasticky využít i, řekněme, v prostředí venku, v lese. Můžete fotit nějaké, řekněme, elektronické nebo digitální herbáře. Jo? Dají se dělat různé makrosnímky pomocí různých lup. Takže ta mobilní verze té učebny a zvláště tedy řešení od Apple je určitě věc, kterou bych moc doporučil. Tak. Takže to bylo to technické zázemí, které je třeba nějakým způsobem reflektovat, než se vlastně pustíme do té samotné výuky s těmi technologiemi a tím potažmo posilujeme digitální kompetenci. A teď už pojďme přistoupit k nějakým konkrétním ukázkám toho, jak se u nás na gymnáziu ty digitální kompetence vyučují nebo posilují lépe. Tak. Ten první příklad, který jsem tady uvedl, je příkladem tvorby digitálního obsahu. A sice my tedy používáme u nás na škole cloudové řešení tedy od Google, Google Workspace, a běžně zadáváme našim studentům do prostředí Google Classroom, což je vlastně e-learningové prostředí, které na naší škole využíváme, zadáváme úkoly. Mnozí z vás, kteří znáte prostředí Google Classroom, tak tušíte, jak to funguje. A sice, že můžete vlastně studentům zadávat úkol v mnoha různých variantách, no a jedna z nich je ta, že vlastně sdílíte nějaký dokument a dáváte možnost studentům editovat ten dokument každý sám za sebe. A mně se v matematice tady často děje to, že zadávám studentům úkol, kde musí, řekněme, zpracovat nějaký pracovní list. Vidíte tady, třeba to zadání je velmi jednoduché, čeká na zprocvičování na dělitelnost, na jeho konci bude prověrka. Připravil jsem vám příklady, z nich některé budeme řešit v hodině, zbyle vypracujete z domácí úkol. Zadání velmi jednoduché, je k tomu vlastně přiložen nějaký zdrojový dokument a s tím atributem, že každý ten student má možnost vlastně do toho dokumentu zasahovat. Každý má svoji vlastní instanci, kterou potom vlastně odevzdává vypracovanou. Na tom dalším snímku vidíte třeba výstup, jak by to mohlo vypadat, když konkrétní žák, žákyně odevzdá takový pracovní list. Zrovna samozřejmě jsem vzal takový jako referenční vzorek. Vidíte, že krom toho, že se tam nějaké informace doplňují, tak studenti mají třeba za úkol i zpracovat nějakou část toho dokumentu, řešení normálně na papír, vyfotit a vložit tedy jako obrázek, jako rastrový obrázek přímo do toho sdíleného dokumentu. Už tady bych chtěl upozornit na to, že jde o jakousi rozvoj digitální kompetence ve smyslu zpracování rastrové grafiky. Opravdu přiznám se vám, že samozřejmě primárně se koukám na ten obsah, ale i na tu formu, jakým způsobem to zeditují, jakým způsobem ořežou tu fotografii, vloží ji. Nudíme k tomu, aby to mělo nějakou štábní kulturu, aby opravdu ten digitální obsah, který vlastně oni vytvářejí, aby byl kultivovaný, aby byl slušně zpracovaný. Takže tohle je první takový příklad, který posiluje vlastně tvorbu toho digitálního obsahu. A na závěr vlastně toho všeho je, že potom vlastně těm studentům, řekněme, ten nejlepší zpracovaný dokument zase zpátky po mé kontrole vracím do prostředí Google Classroom jako vzdělávací zdroj. To znamená, že si tam mohou uvěřit jako správnost toho svého výpočtu a zároveň to mohou používat i jako opravdu studijní materiál. Zrovna tohleto je příklad, který by opravdu spíše sloužil jako ověření správnosti výpočtu, ale kdykoliv se k tomu může vrátit, protože ta učebna je otevřená kdykoliv, z kteréhokoliv místa. Tak. Takže tohle to je digitální kompetence, která se opravdu soustředí na tvorbu toho digitálního obsahu s drobným přesahem na zpracování a tvorbu rastrové grafiky. Další digitální kompetence a další její teda nedílná součást je sdílení a komunikace. Tady uvádím příklad, který studentům dávám v hodině informatiky. A sice jde o jakýsi projektový úkol, jmenuje se to vlastně inovace na Slezském gymnáziu. A studenti mají za úkol vytvořit nějaké týmy, kde si rozdělí nějaké pracovní pozice. Já jim to přímo tedy ty jednotlivé pracovní pozice v tom pracovním materiálu, v tom zadání vlastně definuji, že tam je nějaký coach, který to vlastně celé řídí, ten tým. Je tam nějaký manažer a je tam nějaký
správce webu nebo ten, který se stará o tu publicitu. To znamená, že se snažím jim maximálně simulovat to reálné prostředí, když někdy skončí v nějakém korporátu a budu fungovat v týmu. Ještě abych to nějakým způsobem zařadil do kontextu, tady tenhle ten příklad, my hned v úvodu na našem gymnáziu, když probereme vlastně ten cloudový systém, který máme na škole, čímž je vlastně Google Workspace, tak jim hned ten nástroj dávám k dispozici právě na tomhletom úkolu. A předveďte, že umíte sdílet dokument, kooperovat, že si umíte manažovat schůzky. Takže oni mají za úkol vlastně vytvořit jakoukoliv inovaci, která přispívá ať už k, řekněme, k zlepšení nebo k lepším podmínkám přímého vzdělávacího procesu nebo nějakých mimoškolních aktivit. Mohu vzpomenout, že studenti třeba vymýšlejí to, že na školním dvoře by rádi postavili skleník, kde, řekněme, budou pěstovat nějaké suroviny, které se potom mohou podávat ve školní jídelně. Samozřejmě tenhle úkol má i podpořit jejich kreativitu, nebo byly tam nějaké nápady, že by školní autobus dovážel z těch spádových oblastí. Jo, takže oni podporují tu kreativitu, ale hlavně se snaží pracovat přímo s tou technologií v tom týmu jako takovém. To znamená, že jedna z těch dílčích aktivit, která tam je, že si mají určit, řekněme, nebo vytvořit formulář pro nábor nových členů. Další aktivita, která tam je, je, že si mají zmanažovat nějaké schůzky, kdy se budou pravidelně scházet pomocí sdíleného kalendáře. Další aktivitou, která tam je, že si mají vytvořit web, kde budou publikovat tu svoji činnost. Ano. A tak dále. Takže to všechno má podpořit vlastně tu práci, která podporuje zase tu digitální kompetenci ve smyslu sdílení a komunikace v pracovním týmu. Tak, já bych si teďka dovolil jenom ještě k tomu snímku, tady mám kousíček vlastně citace, žák ovládá potřebnou sadu digitálních zařízení, aplikací a služeb a využívá při školní práci a při zapojení do veřejného života. To je přímo citace digitální kompetence právě z nového RVP a mě to úplně na tady tohleto, na tento projektový úkol krásně zapadlo a sedlo. Že to je přesně ten cíl, ke kterému tady tímhletím příkladem směřuji. První vzdělávací obor, který jsem uvedl, základy společenských věd. Tak tady mám příklad první, který u nás probíhá každoročně právě pro žáky prvního ročníku a tím prvním příkladem je sociologický výzkum právě s využitím Google Workspace. A sice žákům v prvním ročníku je formou jakýchsi kritérií zadaná práce, sociologický průzkum. Učitelé základu společenských věd jim dají k dispozici několik témat, z nich třeba jedno, které mě ulpělo, je charita. Úkolem žáku je právě zpracovat nějaké otázky, které by chtěli dát široké veřejnosti, nutně alespoň 30 respondentům. Mají udělat nějakou hypotézu a pak na základě toho výzkumu vlastně tu svoji deklarovanou hypotézu srovnat s těmi reálnými výsledky. Takže zase naprosto fantastický příklad pro využití digitální kompetence. Když my učitele v informatiky naučíme pracovat s formuláři, tak pro ten sociologický průzkum je webový formulář, myslím si, naprosto skvělým nástrojem. Takže nejenom ten formulář jako takový, ale samozřejmě i potom to následné zpracování dat, které může probíhat i klidně v tabulkách Google nebo v jakémkoliv tabulkovém procesoru, kde jde o ty samotné výstupy toho výzkumu formou nějakou grafickou, tedy grafem. Takže tam jde o takový apps meshing, kdy nejenom, že ty data sbírají pomocí těch formulářů, ale pak následně je i vyhodnocují a samozřejmě potom prezentují. A což je další zapojení té Google Workspace aplikace a sice prezentace Google. Takže takové komplexní využití těch cloudových nástrojů, které používáme přímo na konkrétním příkladu sociologického průzkumu. Zase bych možná citoval malinko z RVPG a sice digitální technologie a způsob jejich použití nastavuje a mění podle toho, jak se vyvíjí dostupné možnosti a jak se mění jeho vlastní potřeby. Je tady i kousek, teď to nemůžu zrovna najít, ale že volí ty správné metody. Přímo volí tedy způsob, který šetří lidské zdroje a to je hrozně důležité si uvědomit, že nasazení těch technologií mnohdy opravdu zefektivňuje práci, šetří lidské zdroje, šetří čas
A i tomu se snažíme v informatice je učit, třeba konkrétně u těch formulářů. Jim říkám vždycky, uvědomte si, že ten formulář musíte zpracovat a vytvořit tak, aby vám ten sběr dat nebyl spíš na obtíž, nežli ku prospěchu. Musíte opravdu přemýšlet nad tím postojem, jak řádně formulovat ty otázky, aby ta data byla relevantní, aby vám to, řekněme, dalo nějaký opravdu vypovídající výsledek. Zároveň je třeba v té informatice učím tomu, aby ten formulář dělali co nejvíce uživatelsky přívětivý. To znamená i, řekněme, kousek toho informatického myšlení, strukturované formuláře, kdy žáci a studenti třeba, ten formulář je určen pro dvě varianty, takže hned v úvodní otázce, když zodpoví, že je, řekněme, účastník soutěže pro jednotlivce, tak ho to nezatěžuje otázkami pro, řekněme, skupinovou účast. Aby ty data byly validní, když uživatel má zadat, řekněme, e-mail, tak aby opravdu ten formulář pohlídal to, že jde o e-mailový tvar. Takže nejenom té samotné dovednosti, řekněme konkrétně v těch formulářích, ale i k tomu postoji a promýšlenému přístupu k věci, o to se snažíme v hodinách informatiky. Druhým příkladem, který jsem chtěl uvést v rámci tedy základu společenských věd, je tento portál, a sice portál Evaldo, možná někteří z vás účastníků máte zkušenosti, jde o jakýsi portál, který je čistě k účelům rozvoje digitálních kompetencí a hlavně tedy v tom občanském životě. Jsou tam tři základní takové příklady. Tím prvním příkladem je, že si chcete koupit pračku přes internetový e-shop. Druhým je, že si chcete vyřídit občanský průkaz. A třetí příklad je, že chcete uspořádat nějakou narozeninovou party a chcete ji, řekněme, zpropagovat a pozvat své přátele prostřednictvím sociálních sítí. Jde o takovou situaci, kdy se opravdu od nějakých nejzákladnějších dovedností, kdy řekněme při vyřídilce toho občanského průkazu potřebujete někde odeslat fotografii pro ten samotný doklad a potřebujete ji zmenšit, pak následně se máte objednat, řekněme, v úředních hodinách na ten daný úřad a máte přijít s tím, že už jsou vlastně na vás nachystaní. Jo, pokud jde o tu pračku, tak samozřejmě mít tu schopnost správně tedy naklikat ten příslušný výrobek, zajistit platbu a tak dále. Řekl bych, že třeba na gymnazisty je to možná malinko podceněné, že naši studenti, když jsem to jenom takhle cvičně tedy zkoušel dávat, tak si s tím poradili velmi hravě a všichni měli vysoké hodnocení v tom závěrečném tedy hodnocení. Tak určitě ale stojí za to si to projít, abychom se dostali trošku do obrazu, co bychom tedy z hlediska digitální kompetence v oblasti toho společenského nebo občanského života měli zvládnout. Takže doporučuji tento internetový zdroj a řekl bych tedy, že za základy společenských věd tyto dva typy stačily a půjdeme na dějepis. Pokud jde o dějepis, tak tady, prosím vás, ty příklady zase probíhaly na základě toho, jak jsem již zmiňoval, že jsme byli angažovaní v projektu Šablony 2 a já jsem v tom projektu působil jako tedy ICT technik, takže jsme s kolegy vždycky před tou hodinou konzultovali, jak by ta hodina mohla vypadat, ale předesílám, že nejsem metodik v oblasti dějepisu a předmětu nerozumím, učím matematiku, informatiku, takže jsem spíš byl v té pozici, že jsem doporučoval tu technologii nebo radil tomu danému kolegovi, kolegyni, jak tu technologii, řekněme, kloudně zapojit. Tak, tady šlo o případ, kdy kolegyně používala právě mobilní učebnu, tedy učebnu z iPady, a celé to vysvětluje na příkladu holokaustu, po stopách holokaustu z Google Earth, kdy tedy používala tedy nativní aplikaci v iPadech, kdy studenti vlastně pouze napsali název tedy holokaust a ten holokaust se jim v prostředí Google Earth krásně vyhledal. Tou přidanou hodnotou a tím benefitem, který kolegyně tedy hodně kvitovala, že si vlastně i ti studenti při hledání těchto pojmů, dějepisných pojmů, uvědomili i tu geolokaci toho příslušného objektu. A zároveň v tom Google Earth, když tam máte takový ten přelet, tady to je vidět na tom screenu, tak, pardon, zase zmizel ten
kurzor. Tak, je tam i přímý odkaz na Wikipedii, to znamená, že krom toho, že si fyzicky vyhledají tu příslušnou lokalitu, tak zároveň se mohou proklikávat přímo na Wikipedii, zjišťují tu důvěryhodnost těch zdrojů a podobně, tedy tak v úvozovkách procvičují tu mediální gramotnost. Takže ta propojenost a ta možnost tedy uvědomění si, v jaké geolokaci ten příslušný, řekněme, dějepisný pojem leží, bylo to, co paní kolegyně tedy velmi ocenila. Krom samozřejmě té vizuální podoby toho Google Earth, kdy vidíte, že i ty modely konkrétně toho Dachau jsou v 3D, pochopitelně tam funguje v tom Google Earth ten Street View, to znamená ty modře označené puntíky, můžete přímo navštívit a koukat ve sferickém zobrazení, ve sferických fotkách. Takže tohle si kolegyně velmi pochvalovala v dějepisu. Jiná druhá kolegyně se zase velmi pochvalovala to, že mohla používat Google Earth v kontextu, řekněme, současného našeho města, tedy Opavy, a Opava v minulosti, kdy, řekněme, měli studenti, žáci za úkol najít právě pomocí snímku, které připravila, což vidíte vlevo, nějaký historický snímek, ona to konkrétně hodně směřovala v období po druhé světové válce, tak žáci měli za úkol pomocí Street View naleznout ta místa nebo ty pohledy, na nichž se nachází vlastně ta daná fotografie vpravo. Měli hledat rozdíly, diskutovali, co tam bylo, co tam teď není, takže to mi připadlo jako velmi zábavné a tedy zajímavé pozorovat to dané město, navíc lokaci, kterou dobře znají z toho historického hlediska dnes a jak to vypadalo v minulosti. Tak, u těch dalších zdrojů, tady se prosím vás jenom velmi letecky zmíním, že je to typ, který opět dohledáte a naleznete v té prezentaci, je to odkazované ty obrázky, to znamená, když na ně kliknete, tak tady mě kolegyně upozornila na to, že je to webová stránka, kde jsou historické mapy ve velmi vysokém a hezkém rozlišení, takže možná doporučuji všem dějepisářům, kteří potřebovali někdy v minulosti dohledat nějaký takový zdroj, tak rozhodně tady na těchto dvou webech tyto dané oblasti z historie dohledáte. Tak, pojďme na jazyk český. V jazyce českém jsem si tady tento první snímek uvedl fotografií a sice v jazyce českém jsme se studenty, nebo respektive učitelé českého jazyka, se studenty dělali takový projektový úkol. Tím projektovým úkolem, nebo ten projektový úkol vznikl na základě měsíce března, tedy měsíc knihy. A sice každý ten student v té dané třídě měl nějakou svoji oblíbenou knihu předvést formou videoprezentace. Studenti teda opravdu milenili a navíc velmi sympatické na tom bylo to, že vlastně se do celého toho projektu zapojili i učitelé. My jsme to nazvali na webu Letní knihovnička. Já bych možná, ať jenom nepovídám, zkusím teďka na chviličku tedy přesedlat a nazdílet drobnou ukázku. Tak. Nyní byste měli vidět internetový prohlížeč, akorát já mám takový malý problém, že mi občas vypadne kurzor, takže se mi to špatně ovládá. Ale když jsme mluvili o tom jednotném vizuálním stylu, tak my jsme vlastně hodně teď šlapali do toho webu, redesignovali jsme ho a jedním z nápadů, který se na tom webu objevil, je právě tady tenhle ten boxík, který se jmenuje Práce žáků. A právě součástí toho je tady tenhle ten příklad, a sice knihovnička na léto, já to tady odkážu na ten web. Tak. Jo, chvíličku to trvá, ale vidíte tady ty jednotlivé ukázky, kdy ti studenti opravdu opět tvořili digitální obsah, a sice tentokrát formou tedy krátkého instruktážního videa. Byly tam velmi hezké nápady. Třeba ten první nápad se mi moc líbil, protože tady tenhle ten chlapec, tuším, dělal prezentaci knihy známého detektiva Harryho Hoola od Nesbø.
A celý ten komentář vlastně namluvil v norštině, takže měl tam i dokonce překlad, že mu tam došly titulky, takže projevil, řekněme, notnou dávku digitální kompetence, protože takové video tedy vytvořit rozhodně vyžaduje jistou dávku zručnosti. Na tom projektu se mi líbilo to, že vlastně, jak už jsem říkal, se do toho angažovali i učitelé a hlavně všichni víme, jak je to se čtenářskou gramotností. Rozhodně to fungovalo i jako podnětné pro to, aby studenti víc četli, anebo řekněme, aby se nechali inspirovat nějakým knižním titulem. Ostatně tady tenhle ten žák, konkrétně tenhle ten student na doporučení učitelky češtiny si tu knihu přečetl, přečetl jsem si ji i já, takže to i vlastně mohu soudit v takovém možná lokálnějším kruhu, hezky zafungovalo. Tak, já zkusím zase zpátky na tu prezentaci, takže to byla ukázka naší letní knihovničky. Tak, tady v tomto případě mi kolegyně sdělila, že mnohdy se žáky dělá to, že jim rozdá nějaký text a oni používají onlineové nástroje, zase tedy vyhledávají informace, ten text vlastně korigují pomocí různých internetových jazykových příruček, českých synonym a tak dále. Opět jsem zase, asi nemá smysl úplně procházet jednotlivé zdroje, protože k dispozici je máte, řekněme, učitel češtiny, kterého tady tyhle ty zdroje zaujaly, si tou prezentací může projít a ty zdroje si proklikat, ale jsou to nástroje, které asi běžně používáte nebo mnozí je používáte. Paní kolegyně dodala k tomu takový text, že učitel rozdá text, v němž mají udělat korekturu a doplní informaci o počtu chyb. Neřekne, kde jsou, ale o počtu chyb. Takže oni pomocí, řekněme, těch onlineových nástrojů jsou schopni potom ty korektury dělat. Tak. Další příklad, ten na mě působil velmi působivě, a sice paní učitelka rozdá žákům téma. Zase teď mám trošičku problém v tom, že ve chvíli, kdy bych chtěl odkliknout, tak by se mě nezobrazil ten internetový prohlížeč, protože nevidím ten kurzor, tak já si ho zase takhle chvilinku zobrazím. Tak, dobře, zkusím jenom ve stručnosti říct, já jsem to tady nějakým blokovým schématkem zobrazil. Paní učitelka vyhledala nějaké téma, nějakou kauzu konkrétně, kterou teda samozřejmě vyhledala v několika různých zdrojích, na různých tedy zpravodajských portálech. Ty zdroje jsou tady zase pro ty, kteří si prezentaci potom tedy nějakým způsobem stáhnou a použijí, jsou prolinkované. Jedno téma ve čtyřech různých zdrojích studenti čtou z různých informačních portálů, porovnávají ty informace, je to takový i trochu nácvik té mediální gramotnosti, posuzují tu relevantnost těch informací a samozřejmě diskutují. Takže tohle je rozhodně podnětné i z hlediska, řekněme, jakési mediální gramotnosti. Všechno to je odkazované z té prezentace, takže se potom můžete rozhodně na to podívat. Tak a jsme u cizích jazyků, jakožto další vzdělávací obor a další možná příklad dobré praxe, já to trošku urychlím, a sice zase je to na tom našem webu, žáci dostali za úkol vytvořit infografiku na téma shopping. Jsou tady dva nějaké příklady, ta infografika je tady zase jenom vyscreenovaná, ten jeden příklad. Opět je to k dispozici na tom našem webu, který jsem před chvíličkou ukazoval, to znamená zase tvoří digitální obsah, tentokrát tím výstupním formátem mohl být nějaké PDF, nebo nějaká bitmapa, to znamená PNG, případně nějaký JPEG. Ano? Takže infografika na zvolené téma. Další ukázka toho, jak fungují třeba francouzštináři, a sice vytvořili interaktivní knihu, a sice v aplikaci Book Creator, a tady opět musím připomenout iPady, tedy naší mobilní učebnu, kde máme nainstalovanou nativní aplikaci Book Creator. Je to velice jednoduchá aplikace, intuitivní, okamžitě jde pod ruce, kdy vlastně vidíte sami, nafotili a francouzsky namluvili recepty přímo ve francouzštině. Je tady i ta ikona, to znamená, že pokud si tu knihu otevřete, tak jsou tam i přímo audio ukázky, vzniká taková multimediální učebnice. Ten Book Creator dokáže exportovat ten výsledný formát tedy do EPUBu a samozřejmě umí i HTML podobu, to znamená, když jsem před chvíličkou ukazoval ten náš web,
tak v práci žáku je přímo odkaz na HTML podobu té interaktivní podoby této učebnice, tohoto e-booku. Tak, to jsou cizí jazyky a dostávám se do oboru dalšího vzdělávacího, a to je matematika. Tak tady bych poukázal na... Takhle, matematika si myslím, že je obor, který je velmi problematický z toho důvodu, že je to abstraktní věda a konkrétně technologie nám v procesu vyučování hrozně moc pomáhají v tom, že dokážou konkretizovat tu matematiku, že ty modely dokážou těm studentům krásně ukázat. Dokonce, když se chviličku zase pozdržím konkrétní citací za matematiku, použiju další citaci. Jeden z cílů vzdělávacích oblastí, žák užívá kalkulátoru a dalších moderních digitálních technologií k modelování matematických situací, efektivnímu řešení úloh a prezentaci výsledků. Tohle je jeden opravdu vzdělávací cíl přímo oboru matematika. Tady uvádím příklady, kdy tomu opravdu krásně tento cíl je naplněn. Tím prvním příkladem je aplikace Desmos, kterou používám, a možná bych si kratičkou ukázku dovolil, zase tedy přešeruju na internetový prohlížeč. Tak, linku. Jo, už to bude. Tak, aplikace Desmos. Velice intuitivní, jednoduchá aplikace, která konkrétně třeba v druhém ročníku výuky matematiky pomáhá k vykreslování průběhu funkcí a zkoumání jejich vlastností. Samozřejmě to funguje jako kalkulátor. Ono, většinou ty matematické softwary jsou velmi podobně tedy organizovány, že máte nějaké algebraické okno vlevo, kde zadáváte třeba tu funkci jako takovou nebo ten funkční předpis. Zpravidla je to doplněno i o nějakou možnost teda přímo zvolit ten konkrétní matematický výraz. Dají se posuzovat vlastnosti té funkce. Já jsem si tady i připravil nějakou drobnou ukázku toho, jak by mohly vypadat i nějaké sofistikovanější funkce. Tady třeba, když jsme probírali exponenciální logaritmické funkce. Já vás nebudu dlouho zatěžovat tou matematikou, ale tady jsou krásné ukázky toho, jak vypadají funkce, které jsou vůči sobě inverzní. Dají se probírat definiční obory, obory hodnot funkce a podobně. Ta aplikace je zaprvé multiplatformní, to znamená, běží vám úplně na všem. Zaprvé je velmi jednoduchá a velmi často se stává to, že ji opravdu využíváme v hodině. Třeba konkrétní příklad je, když jsme teď probírali goniometrické funkce, tak samozřejmě šlo by k tomu přistoupit tak, že by si studenti obsali nějaký výklad, ale já je spíše nutím, otevřete si Desmos, vykreslete si konkrétní funkci a pozorujte vlastnosti, definiční obory přímo tedy z grafu té funkce, že oni vlastně tvoří ten vzdělávací zdroj. Takže to je Desmos. Další ukázkou aplikace, kterou používáme v matematice a která opravdu naplňuje krásně ten cíl toho vzdělávacího oboru, to modelování těch situací, je aplikace GeoGebra, kterou taky určitě dobře znáte. A připravil jsem si tady ukázku třeba problematické stereometrie, která mnohdy působí problém s tou prostorovou představivostí. A hlavně u té stereometrie, když se třeba zabýváme tím, že takovéhle útvary přímo řežeme, tedy učitel na tabuli a žák to provádí do sešitu, tak se potom zpětně dá hrozně špatně dohledat to, která ta čára byla ta první, druhá, třetí, která ta průsečnice. A právě ta GeoGebra mě umožňuje opravdu nakrokovat ten postup, to znamená jenom zase pro nezasvěcené, jde o nějaký řez, krychlí nějakou rovinou a tady jenom v rychlosti naklikám, nebudu moc dlouze s tím zdržovat, že se skutečně dá ten řez krásně vymodelovat a postupně vracet, že ten student se opravdu může vracet k tím jednotlivým krokům, jak ten celkový komplexní řez vznikal. Myslím si, že pro tu konkretizaci té matematiky a pochopení třeba tady tohohle modelu je to výborná metodická pomůcka. Studenti obvykle tady tohleto dostávají spíše jako k dispozici jako studijní materiál, ale samozřejmě u těch šikovnějších, jako je třeba studenti matematického semináře, tak ti si troufnou i takovéhle modely tvořit.
Tak. Takže to bylo v matematice. Já ještě k matematice krátké dva příklady, ale tím vlastně matematiku rychle přejdu, protože jsem si vědom toho, že tady jsem doma a mohl bych někoho, kdo se matematikou tolik nezabývá, nudit. Takže já si zase jenom přešeruju zpátky na tu svoji prezentaci. Tak. Takže to byla Desmos a GeoGebra, rozhodně dvě aplikace, které tedy používáme na škole. Tou další je Socrativ, je to evaluační nástroj, jak jsem zmiňoval, kolega Kubal tady mluvil o evaluačních nástrojích pro projekt SIPO. My používáme nejenom proto, abychom žáky testovali, ale používáme tuto aplikaci i v přímé výuce, protože jeden ze způsobů, jak lze Socrativ nasadit do přímé hodiny, je, že můžete studenty nechat zpracovat daný úkol a potom mu ukázat řešení toho úkolu. Tam je takzvaný explanation, neboli vysvětlivka, to znamená, on sám projde tím řešením a potom si může v té vysvětlivce tedy ověřit správnost toho svého řešení. Je to ideální varianta nasazení toho Socrativu v té přímé výuce. Zároveň bych chtěl inspirovat nadšence pro Excel, a to je poslední příklad, který uvedu v matematice, že i tabulkové procesory disponují řadou matematických funkcí, které lze rozhodně aplikovat, a já bych chtěl uvést příklad třeba tabulkového procesoru, který my využíváme v matematickém semináři k maticovému počtu. To jsou mnohdy velmi složité početní, nebo složité, zdlouhavé, ne složité, ale zdlouhavé početní operace, a tou technologií si tady právě můžeme pomoci. A opět se odkazují právě na volbu té správné technologie, která šetří zdroje, šetří čas, je efektivní, a to je krásný příklad právě rozvoje té digitální kompetence, že si k těmto, řekněme, numerickým zdlouhavým výpočtům můžeme tou technologií pomoci. Tak, to byly čtyři nějaké příklady digitální kompetence, nebo jak tedy procvičujeme digitální kompetenci v matematice. Zkusím urychlit další příklady za fyziku. Je to, já jsem tady uvedl zase screen, studenti ve fyzice, krom toho, že provádějí pokusy, tak samozřejmě ty pokusy mohou i zaznamenávat a vytvářet z nich výuková videa ve stylu například Kahnovy školy. Že nejenom, že to video natočí, sestříhají, upraví, otitulkují, ale mohou samozřejmě dát tam i ten vědecký rozměr nebo zdůvodnění toho pokusu, proč ten jev nastal. Zase máte odkaz na jedno video, které vlastně dokazuje všudy přítomnost atmosférického tlaku. Můžete se na něj podívat z časových důvodů. Bych přeskočil teď to video, přestože jsme byli s technickou oporou nachystení na to, že bychom vám to video pustili. Dalším příkladem, který má co dělat ve fyzice na rozvoji digitální kompetence a možná i tak trochu informatického myšlení, že my disponujeme na škole roboty a součástí fyziky je akustika. Bavíme se i o tom a hledáme reálné modely, kde se ta akustika v tom běžném světě objevuje. Já bych tady uvedl příklad modelu třeba netopíra, který se ve tmě pohybuje tím, že vysílá vlastně ultrazvukovou vlnu, která se od překážky vrací zpátky, on to vyhodnocuje. A analogií tohodle reálného modelu je například tady tenhle ten M-bot, který má ultrasonic senzor a který dokážeme naprogramovat tak, aby se taktéž vyhýbal překážce, jako třeba ten netopír. Tam je velmi důležité ten úvodní motivační, ta úvodní motivační část té hodiny, a pak zařadit třeba i tu robotiku, která už dneska opravdu prosakuje i v tom základním vzdělávání do různých vzdělávacích oborů. Klidně i ta robotika může být součástí fyziky, když se to dobře uvede a dobře namotivuje. Tady jsem uvedl ještě jeden příklad, kdy používáme například k měření polohové potenciální a kinetické energie aplikaci, která si říká Playground Physics. Je to tedy nativní aplikace určená pro iPady. Vidíte tady, žáci vlastně měří tu polohovou energii na tělesek. Pan učitel tady drží míč, on to pustí z toho patra. Ta aplikace funguje tak, že se vlastně vytečkuje trajektorie toho pohybu, zadá se hmotnost toho tělesa a tady se ukazuje v tom budíku potenciální energie a tady se ukazuje, polohová energie a kinetická energie. Takže to je další příklad, kdy opravdu kolega nasazuje tu digitální technologii přímo pro důkaz nějakého fyzikálního jevu. Tak,
Zeměpis, zase jsem se ptal kolegy, kolega mě dal nějaký tip, který dělá, kde využívá digitálních technologií a rozšiřuje tedy digitální kompetenci. A sice studenti mají za úkol vytvořit itinerář nějakého zájezdu. Tady máte jenom zhrubné zadání, opět prezentace vám dovoluje se prokliknout na podrobnější zadání a dokonce je tady i odkaz na jeden žákovský výstup. Zase máte tu možnost se na to podívat. Myslím si, velmi prospěšná aktivita. Sám vím, co je to, když člověk cestuje někde do cizího města, do cizího státu, že mnohdy technologie bývají záchranou, když se potřebujete zorientovat v jízdních řádech, v lokaci, kudy se kam dostat. Ten itinerář je toho názorným příkladem a rozhodně i příkladem rozvoje digitální kompetence v tom, řekněme, občanském životě běžném, kdy se potřebujeme takhle, řekněme, zorientovat v cizím městě. Tak. Nevěděl jsem, jak mi to časově vyjde, takže mám tady na závěr ještě další vzdělávací obory a projekty a mimoškolní aktivity. Já jsem měl ještě připravenou ukázku na iPadu, protože samozřejmě i estetická a hudební výchova lze rozhodně nějakým způsobem probírat pomocí moderních technologií. Jak už bylo v úvodu zmíněno, tak hudba je tedy věc, která mě baví a snažím se nacházet cesty mezi technologiemi a hudbou. Já teda zkusím, jestli to aspoň trošičku půjde, že bych vám ukázal, jak na iPadu vypadá GarageBand, tedy kreativní aplikace. Tohle, to, co vidíte teďka, je vlastně jenom obrazovka iPadu nasdílená. S tím zvukem je to horší přes ten stream a zároveň, když se to přes ten Zoom posílá k vám. Zkusím jenom vysvětlit, jaké příklady využití třeba iPadu v hudební výchově můžete použít. Kolegyně mi říkala, bereme symfonický orchestr, aby si žáci udělali představu o tom, jak třeba funguje symfonický orchestr, tak je tady přímo taková vizuální ukázka toho, jaké nástrojové obsazení v symfonickém orchestru figuruje. První, druhé housle, violy, violončela, kontrabasy. A vy si samozřejmě můžete jednotlivé nástroje spustit. A teďka opravdu asi ten zvuk nebude úplně ideální. Jo? Můžete si samozřejmě povypínat, abyste si třeba poslechli opravdu jenom, jak znějí ty první housle. Třeba druhé housle, jo, jenom taková kratička ukázka, že když se bere symfonický orchestr, tak to můžete zvizualizovat touhletou podobou. Je tam spoustu možností toho kreativního rozvoje, toho žáka. Jedna konkrétní ukázka, kterou jsem vám chtěl ukázat, ale už nás asi trochu tlačí čas, protože se dívám, že máme 17.53, musíme dát prostor ještě i vašim otázkám. Takže, prosím vás, vím, že to bylo velmi, velmi rychlé, že jsem ukázal nějaké příklady, které pro vás byly známé, možná některé pro vás byly nové. V každém případě jsem se snažil do toho krátkého času vměstnat nějaké ukázky toho, jak se digitální kompetence rozvíjí u nás, tedy na Slezském gymnáziu. A řekl bych, že teď je prostor pro vaše otázky v chatu, takže já to zkusím tak nějak chronologicky, jak to šlo. Tak, dobrý večer tedy všem. Je tady... Jo, dá se k tomu iPadu, první dotaz tedy, který tady, dá se k iPadu dokoupit klávesnice? Rozhodně ano. Existují samozřejmě klávesnice, které jsou přímo tedy od Apple, cenově pochopitelně náročnější, jinak klasická externí klávesnice, která umožňuje připojení přes Bluetooth, vám dovolí spárovat iPad s touto klávesnicí. Tak, jo, někdo tady i dokonce odpověděl, že i myš. Jo, někdo tady kvituje, že Book Creator je super. Myslím si, že to je skvělý nástroj pro ty, kteří se nechtějí příliš obtěžovat tou samotnou technologií, protože ten Book Creator jde opravdu okamžitě pod ruce. Okamžitě víte, jak to dané médium, jak ten zvuk, jak řekněme to video,
do toho book creatoru vložit a je to velmi jednoduché i na ten samotný formát, na ten edit. Takže za mě rozhodně, a když se máme držet pořád toho rozvoje digitální kompetence, tak tady to je názorná ukázka multimediálního digitálního obsahu, který ti studenti vlastně tvoří. Jo, možná tady je dotaz, mohu se zeptat na rozdíl oproti GeoGebře? Možná myslíte rozdíl Desmosu a GeoGebra. Ten rozdíl je asi takový, že GeoGebra je opravdu nástroj, který umožňuje obsáhnout široké spektrum matematiky. A to nejen té základoškolské, středoškolské, ale i té vysokoškolské. Na rozdíl od Desmosu, který je spíše soustředěn na funkční průběhy, nebo respektive takhle jej používám já, ale hlavně je to velice jednoduchý nástroj. Zase tak, jak jsem kvitoval u Book Creatoru tu uživatelskou přívětivost, tak stejně tak i u Desmosu z hlediska tedy zadávání toho funkčního průběhu a pak toho grafu, jak se vykresluje. Takže v tomhle vidím jeho obrovský benefit a skutečně, když student otevře GeoGebru, tak se na to kouká, je to pro něj možná příliš složité. Na rozdíl od Desmosu je to opravdu prověřeno na studentech. Ráda bych se zeptala na tvorbu digitálního textu a typografii, jak pro češtináře, tak obecně pro tvorbu prezentací. Tak, zrovna možná se ptáte proto, že změny RVP směřují k tomu, že třeba konkrétně digitální zpracování textu nebo elektronického textu obecně spadne do mělo by spadnout tedy do kompetence učitele češtiny. Já bych to asi úplně takhle neřekl tak striktně, ale učitel informatiky naučí studenty, jak zpracovat elektronický text, jak jej, řekněme, zpracovat i z hlediska typografie a základních formatovacích prvků. A je hrozně důležité, aby se tato dovednost, kterou si studenti odnáší z hodin informatiky, aby se projektovala do jiných vzdělávacích oborů. To znamená, ono už se to děje, že jo, ať už zadáváním seminárních prací, ale aby ten učitel češtiny, ale jakéhokoliv vzdělávacího oboru lpěl na tom, že ten text musí být správně z hlediska typografie, z hlediska formátování, stylování a podobně. Ano, takže nevím, jestli jsem úplně odpověděl na ten dotaz tak, jak byl položen, ale samozřejmě vzdělávacích zdrojů. Osobně já vidím jako nejlepší cestu pro ty češtináře, kteří se chtějí tady těmto dovednostem naučit, je, že opravdu je bude vyučovat, nebo je to naučí ten učitel té informatiky, který by samozřejmě měl být odborníkem v tomto ohledu. Měly by probíhat, řekněme, nějaká metodická sezení, nějaká školení, kde by ten učitel měl předat tu dovednost, tu kompetenci při zpracování toho elektronického textu. Nevíte více k rozvoji digitální kompetence v biologii na střední škole? Děkuji. Ano, jo, chápu. Ne všechno jsem obsáhl, ne všechno jsem byl schopen tady do té hodinky slabé dostat. Možná jeden jediný tip, který se nám osvědčil na letní škole, právě zmiňované, když s těmi iPady vycházíme do toho terénu, tak jsme dělali elektronický herbář, kdy se opravdu pomocí těch iPadů přímo v terénu dají fotit fotografie a dokonce jsou na ten iPad různé lupy a čočky, kdy vyfotíte relativně dost slušně makro. Existují k tomu i podpůrné aplikace Magniscope třeba, který jsme rozhodně na letní škole vyučovali, kde můžete opravdu dělat detail tady těchto, řekněme, vzorků sezbíraných přímo v terénu. Takže to by byl můj asi jeden tip. Vzpomínám si, že jsme na iPadu dělali takové ty různé, nebo nasazovali do hodin ty různé lékařské aplikace, kde si opravdu projdete lidským tělem i dokonce v rozšířené realitě. To jsou velmi názorné a hezké příklady, jak se dá ta digitální kompetence rozšířovat, nebo vůbec dáte tu technologii do ruky těm žákům. Ano. Tak. Jak vzděláváte učitele, aby uměli s technikou pracovat a poté ji používat v hodinách se studenty? Tak, samozřejmě, tohle je dosti zásadní otázka, bych řekl, a děkuji za ni. No, ideální by bylo, kdyby byl prostor na to se s těmi učiteli pravidelně scházet. Samozřejmě i v době covidové to nešlo moc dobře. Také jsem měl představu o tom, a na škole působím zhruba třetím rokem, že budu moci dělat tu osvětu větší, ale situace nám bohužel tedy zabránila. Ale
opravdu si myslím, že by to mělo pramenit od těch ICT koordinátorů, od těch učitelů informatiky, že by měli vést ty kolegy k tomu, aby tu digitální dovednost získali a pak byli schopni ji dále předávat žákům. Protože, znovu říkám, ten ICT koordinátor je schopen uspůsobit jako kdyby tu poptávku těch učitelů. Jo, podle mě výuka typografie a textového editoru úplně z RFP mizí, takže teoreticky to vše musí učit v češtině. Nevím, jestli je to úplně správně, myslím si, že pořád by se dal vymezit nějaký prostor v informatice jako takové, protože třeba konkrétně stylování má obrovský přesah. Neučí se jenom při, řekněme, elektronickém zpracování textu, ale velmi podobná logika funguje i třeba na poli tvorby webových stránek, stylování, kaskádové styly. To znamená, z hlediska takového toho, řekněme, přehledu a propojenosti mě připadne, že by se to mělo přelít úplně do oboru, tedy čeština, nepřípadne úplně šťastné. Já bych na závěr možná ještě součástí té prezentace chtěl jenom říct, že přestože jsme dneska opravdu cílili na RVP, digitální kompetence a jak vyučovat digitální kompetence, tak bych na závěr chtěl tedy odkázat na vlastně předposlední snímek mé prezentace, který je uveden nějakým nadpisem typu ne vše, co je chytré, je moudré. A odkazuje to na článek nebo na web, který v poslední době hodně zaplavil tedy takové ty sociální komunity, které se zabývají právě technologiemi ve vzdělání. A sice byly tam právě příkladné ukázky toho, kdy nasazení technologie nedopadlo úplně tím nejlepším možným způsobem. A to si myslím, že je velmi důležité. Pěstovat u těch žáků nejenom ty dovednosti s těmi technologiemi, ale hlavně ty postoje a to přemýšlení, kdy ta technologie má své opodstatnění, kdy opravdu je nasazená kloudně, má ten efektivní rozměr a kdy naopak ne. A k tomu je zapotřebí i ta úvodní analýza, predikce těch problémů a podobně. A na to bychom jako učitelé rozhodně neměli zapomínat. Tady tenhle ten postoj v těch žácích budovat. Zároveň je tam příklad, kdy například podle reportéru, myslím, že Reuters, jeden z nich zjistil, že hlasová asistentka Amazonu o jeho rodině zjistila nějakých si 90 tisíc údajů a že podle Kindlu zjistila, jaké má dietní preference jeho manželka. To znamená uvědomovat si a vtisknout studentům do jejich hlav, že za sebou opravdu nechávají digitální stopu. Takže i z hlediska bezpečnosti přistupovat k technologiím velmi, velmi obezřetně a velmi opatrně. Takže tímto bych chtěl uzavřít svoji prezentaci, poděkovat vám za vaši pozornost. Znovu opakuji, že jsem si vědom toho, jaký to byl kulomet, ale věřím tomu, že vás to třeba v něčem inspirovalo, že vám prezentace dodá i konkrétnějších ukázek nasazení technologií v jednotlivých vzdělávacích oborech a že třeba byla ta prezentace, že pro vás bude ta prezentace i jakousi inspirací. Dobře, tak také vám děkuji za pozornost, přeju vám příjemný a hezký podvečer a mějte se hezky. Naschledanou.